Dnes uvidíte. Pohřebiště Ogalů. Pod námi se táhne zlatá žíla, která je přinejmenším 5 kilometrů dlouhá. A koho mám podplatit, abych dostala povolení k těžbě? Kmen nemá náčelníka. Příští týden se konají závody, v nich se rozhodne o novém náčelníkovi. Potřebujeme vlastního kandidáta. Někoho, kdo bude nakloněn naší věci. Diabolik! Drž se! Diabolik. That slips through the night. Always on the prowl, never in sight. Válečníci Duhy. Badlands, Severní Dakota. Tamhle to je Mickey. Pohřebiště Ogalů. Táhne se kam oko dohledne. Takže mají spoustu místa pro mrtvé. Nepřišla jsem sem položit květiny Karmody. Já také ne. Podívej. Pod námi se táhne zlatá žíla, která je přinejmenším 5 kilometrů dlouhá. A vy tu netěžíte? To nechápu. Mickey, neřídím kmen, jenom jsem úředník v úřadu pro indiánské záležitosti. Nemůžu si něco takového dovolit. Proto jsem zavolal tebe. A... koho mám podplatit, abych dostala povolení k těžbě? Ne, Ogalové neberou úplatky. A jediný, s kým můžeš vyjednávat kvůli povolení, je náčelník kmen. Tak proč s ním tedy už nejednáme? Protože kmen totiž teď nemá náčelníka. Příští týden se konají závody, v nich se rozhodne o novém náčelníkovi. Potřebujeme vlastního kandidáta, někoho, kdo bude nakloněn naší věci. To se mi líbí. A víš snad o někom? To je pěkný kus. Měli bychom se o něj lépe starat. Mickey McKenzieová, seznám se s Blesku rychlým koněm. To je náš kandidát na náčelníka Ogalů. Já mu nevěřím, Mickey. Je až příliš ochotný prodat vlastní kmen. Klid, André. Nemusíš Blesku rychlému koni věřit, ale můžeš s ním obchodovat a tohle je obchod s velkým O. Mickey by si měla najmout někoho na dezinsekci. Má to tu plné švábů. Už jsi viděl geologickou zprávu? Ano. Pod tím pohřebištěm je tolik zlata, že by zaplnilo Fort Knox po okraj. Až se Blesku rychlý kůň stane náčelníkem, podepíše mi právo na těžbu a všechno to zlato bude moje. Minus 10% pro něho a Karmodyho. Jistě až půjdeš tu nákladu. Dee, nemůžu uvěřit, že by někdo rozkopal pohřebiště svých předků kvůli penězům. Jenže tady jde o pár milionů dolarů. Takže my teď musíme zařídit, aby se Mickey a bratrstvo k tomu zlatu nikdy nedostali. Přesně tak, ale ještě něco k tomu. Nemám sice záběry, ale poslechni si audio. Viděl jsi někdy něco tak nádherného? Hvězda Arábie, kterou šejkovi stráže nedokázali uhlídat. Hvězda Arábie? To je jeden z těch šperků, které má na sobě? Ještě to nevím, ale brzy to zjistím. Soutěž kmene Ogalů. Najít nového náčelníka není snadné. Tradice Ogalů žádá, aby ti nejlepší z nás prošli řadou zkoušek síly, chytrosti a vytrvalosti. Kandidáti, vystupte. 6 mladíků. Každý z vás je zručný, odvážný a chytrý. Ale jen jeden z vás povede Ogaly.
Nechť soutěž začne! Musíme zjistit, kdo z vás umí nejlépe používat naše tradiční zbraně. A naše bojovníky posoudí duchové větru a dřeva. V kole zůstal jen bleskurychlý kůň a mrštný bojovník. Jestli se teď bleskurychlý kůň trefí, bude to jeho pátá trefa do černého. Tohle není jenom o zacházení se zbraněmi. Miki používá jeden můj starý naváděcí přístroj, který řídí šíby bleskurychlého koně. Létají na cíl přesně jako rakety. Mrštný bojovník je dobrý, ale už to dlouho nevydrží. Jestli bleskurychlý kůň získá další bod, mohl by vyhrát. Jenže já jim naruším frekvenci. Co se stalo? Jak ho mohl minout? To já nevím. Nestůj tady tak! Zjistě to! Mrštný bojovník v první soutěži zvítězil. Čekají vás ovšem další zkoušky. Další na řadě je závod přes pozemky našich předků. Cesta je drsná a nebezpečná. Není to jen závod v rychlosti. Musíte prokázat vytrvalost, dobrý úsudek a odvahu. Musí uběhnout skoro 40 kilometrů přes hory a smějí si vzít jen takové zásoby, které unesou. Je čas, kdy musíme upravit hřiště. Nic jsem neslyšel. Asi ho minuli. Jo, tamhle je. Za 2 minuty je tady. Mám ho. Jen klid. Já jsem tvůj bratr. Nezlob se, bratře, jen spí. Teď vyhraju já. Jak jsi zaplaval, Dý? Ještě štěstí, že jsem se dobře chránil.
I když... Ano? No, víš, jak nerad prohrávám, Evo. I když jedině tak můžeme vyhrát. Vyhrál jsem. Je to tak? Ne, prohrál jsem. Ale jak to? První den zkoušek skončil. Mrštný bojovník zvítězil v obou soutěžích. Za ním je hned Blesku rychlý kůň a běžící los. Dnes večer si zatančíme duhový tanec na počest všech soupeřících bojovníků. Zítra vás čekají další zkoušky. Řekni Karmodymu, ať za mnou přijde do hotelu. Děje se tu něco divného. Jo, prohráváme a můžeš za to ty. Já ne. Ty a ti tvoji takzvaní strážci rezervace to pořádně zvorali. My za to nemůžeme. Tady se děje něco jiného. Nevymlouvej se. Hlavně zařiď, ať jsou tvoji lidé zítra na rodeu a udělají, co je třeba. Budu hádat. Mickey a Karmody připravují svou verzi zítřejších závodů. Mám příležitost přichystat svou verzi. Mluvila o hvězdě Arábie? Ještě ne, ale Mickey není z těch, kdo odkládají své hračky. Nevím, co to je, ale jistě je to tady. Budu zpátky v 5. Co se mi nelíbí, to zvíře se chová nějak moc divně. To není vliv duchů. Co budeme dělat? Dívat se zatím. Soutěž už je u konce. To nám ten Karmody pomohl. Blesku rychlý kůň a běžící los jsou oba na druhém místě. Jo. Mrštného bojovníka můžeme zastavit jedině tak, že ho jednou provždy zničíme. Až bude vítěz pryč, cenu získá druhý v pořadí. A to by mohl být běžící los, jestli zítra Blesku rychlý kůň nevyhraje. Musíme zařídit, aby vyhrál. S pomocí hvězdy Arábie. Začne poslední zkouška. Všichni jezdci musí ujet 80 kilometrů. Mohou měnit koně jen ve stáji Ogalů. 80 kilometrů? To bude mít Mickey dost prostoru na své pikle. Jistě půjde po mršném bojovníkovi. Naštěstí my také něco umíme. Že mám pravdu, Evo? Odvezeš vzkaz Blesku rychlému koni? Jistě, ano. Jestli to tentokrát neskazíš, máme ještě šanci. Hvězda Arábie, hoši. Její cena je tak vysoká jako rychlost, jako umí běhat. Natřete ji a odveďte ji na 50. kilometr, kde na ní Blesku rychlý kůň přesedne. Jakmile vyřadíme mrštného bojovníka ze hry, moje milované zlatíčko se o všechno postará. Heja!
Připadá mi ještě dost daleko. Nenech se oklamat. Mickey ví, že je to její poslední šance. Rozluč se, náčelníku. Teď moc ošklivě spadneš. Ne, diabolik! Je! To není obyčejný indiánský poník. Podle velikosti a stavby těla je to Arab. Evo, myslím, že jsme našli hvězdu Arábie. A pak, že je to nějaký drahý kámen. Zastavte! Drž se! Zastav ho, než se dostane k řece! Mám zavolat odtahovou službu? Jeď, jeď, jeď! Máš nápad? André nám dal všechno, co potřebujeme. Jeď přímo k našim chlupatým kamarádům. Cože? Ví, jsou velcí jako naše auto. Co jsi udělal? A děkujeme ti. Zlo a zrada byly poraženy. Mrštný bojovník si zasloužil své právo být náčelníkem. A blesku rychlý kůň bude potrestán. Celé to ale vymyslel Carmody. Ne, to ne, on lže. Carmody, to on všechno vymyslel. Jako náčelník jsem pyšný, že jste se stali přáteli Ogalů. Náš lid vás oba bude oslovovat tím nejvyšším titulem. Válečníci Duhy. Je to velká čest, náčelníku. A s pokorou ji přijímáme. Vidím, že se vám ten kůň líbí. Není ale náš. Možná pro něho najdete místo ve své stáji. To bych mohl. Válečníci Duhy. To se mi líbí. Abychom si takový titul zasloužili, budeme se muset hodně snažit, Sherry. A začneme hned tím, že si odvedeme nejcennější poklad krásné Mickey. Víš, Dee, zpočátku jsem myslela na šperky, ale tahle hvězda Arábie je ještě o moc krásnější.
Pro Fox Kids vyrobila DV agentura v roce 2002.